Ahoj kluci, všechny vás tady zdravím a chci zeptat, co tady děláte? Tak zeptám se nejdřív běžce. Tak, my tady budeme závodit, zítra. A já teda každopádně běžím, mám běžet necelých 13 km, převýšení zhruba necelý 2 km, no a vybíhám v 10 a doufám, že do 12 budu nahoře. Přede mnou budou nějaký černý leně, ale teď si moc všímat nebudu. Každopádně budu se snažit doběhnout. Budu předávat Miroj a ten pak letí dolů. Ty černý ti budou dělat vodiče? No já doufám. Já doufám, pokusím se jich udržet a nebudu je moc předbíhat, nebudu je dráždit. No a já si to převezmu, nahoře jenom kousek poběžím, přeletím celý údolí, přistávám na sjezdovce, pak tedy nechutně běžím na jinou sjezdovku a odstartuju a přistávám na takovým malým stadionu, kde musím najít tady toho kluka na kole a doufám, že mu to tak do 50 minut předám a můžu si lehnout. Tak směru si pásem na stadionu a vyjíždím na kopec, mají okolo 16 km, výškových asi 16 metrů, pak následuje sjezd po sjezdovce, nějakých 11 km a zpátky na stadion, kde si plásnu kajakářem, Šimonem a ten frčí dolů. Běžím, plavu, skočím ze 7 metrů, dolů, nahoru, dolů, branky, nahoru, nahoru, dolů, dolů, katarakt, nahoru, běžím, náměstí, zvracím, konec, cíl. A kluci, jaký tým? Všichni dohromady, chci slyšet? Tak, jedem teď? Czech Outdoor Extreme Team. Super.